Harry, pojď, tady je mamka, vole. Čeká na nás. Harry, ty vole, jak to vypadáš, jak kdybys vylezl komínníkovi z prdele. Ladies and gentlemen, please welcome Mr. Horatio Jr. Hey. Z něj vlhne jak z Justina Biebera. Jenom trošku. Jednu na TNCZ? Pane bože, co to kurva? Přiveďte mi semka ten pytel hoven. Potřebuju fotku s tebou do kalendáře pytli hoven. Z celého světa, víš? Já jsem takovej umělec, takže tam tu starou bábu, co na mě čumí? Asi dneska vojedu. Takže, jen si to představím, tak už mi stojí. Ale no tak dámy, abyste se ze mě náhodou nepochcali. Stojím tu s tímto chlapcem, abyste viděli rozdíl mezi něčím krásným a hovnem. Ten chlapec je hovno. Takže se s ním hnedka rozloučím. A jako dárek mu věnují deluxe edici Twilightu. Vypadní. Tak. Harry, dej mi ten Twilight, vždycky jsem po něm toužila. To mám na čtení po večerech, když váš taťka stojí za hovno. Respektive, nestojí. Hajzle! Proč mi vůbec neodpovídáš na SMSky, sakra? Byli jsme dohodnutí přece, ne? Já se těšil, že si zahrajeme Laser Game. Laser Game je pro děcka. Oh, pardon, tak si máme jít foukat bublifuky nebo co? Co takhle, kdybys šel do prdele, ty blondětá píčo? Čus, pičus. Dlouho jsme se neviděli. Chtěl bych tě vyzvat k tanci na zítřejším plese. Co pak to tu máme? To je tetování. Ty jsi Blesk McQueen, nebo co? To je tetovačka z Chupa Chups, hajzle. Limitovaná edice. Ale nemáš tak sexy vlásky, jako mám já. Sluší mi, co? Váš účes už se nenosí, to už je out. Co to kurva meleš? Za hovna. Ty pičo, já na to seru. A pak jsem se v té kaďbuce posral, až mi spadla na hlavu celá. Já jsem chtěl jen se skámošit. Chápete? Aha. 50 odstínů šedí. Děcka, zvu vás do Zverimexu na oběd. Ty jsi otec této sebranky? Rozhodnopádně. Můžeš mi vysvětlit, jak je možné, že necháš děcko číst takovou úchylárnu, jako je 50 odstínů šedí? To je přece o sexu. Ta holka ani neví, co je to pipíček, vole. Asi na vás budu muset zavolat sociální pracovnici. S tou jsem včera souložil už kyslé hrušky na hajzlech a všechno se mi to tam vysvětlil, takže... Aha. Ta mrcha jedna. Ten klobouk na tvé hlavě vypadá jak zvon na hajzl. I když mám pocit, že to ten zvon je. Napiš mi,